Dobrý večer, dobrý den, to je takový bezpečnější. Tady máte zvací místnost, jo? Tam do toho jde jít a zařvat si. Co měl využít teda, než jsme začali. Tak jo, já vás vítám, dneska to zkusíme trošku jináč, protože v Brně a budeme se bavit o vašem městě. Já jsem to nějak nepochopil, jestli je to Brno nebo Krno nebo něco takové, tak se mi to teda vysvětlíte. Vítáme své hosty, pojďte dál, ať už jste kdekoliv. Vítám vás, dobrý den. Dobrý den, sedněte prosím. Dobrý den. Dobrý den, zdravím vás, dobrý den. Tak. Největší potlesk se získal asi za toho Janošíka, ne? Tak to rovnou vysvětlete. Tak vyzkouším vaše hlasivky. Dobrý. Já jsem dneska v národních barvách v novém krněnském dresu. Nemám dres zbrojovky, protože dneska celé Brno od rána slaví 11. narozeniny našeho nejlepšího starosty. Tady a jeho počest, dej to kolovat, prosím. Já bych byl opatrnej. Věřím. Jo, věříte, dobře. Tak vysvětlili, co se tady vlastně děje. Já jsem z Prahy a já tomu vůbec nerozumím. Já jsem o tom teda i do Prahy se donesl něco o nějakém krnu, nebo krně. Tak chcete to vysvětlit vy? A nebo jak vy to vlastně berete? Je to sranda, nebo je to užitečný, nebo oboje? Ale není vás slyšet, pardon. Já si myslím, že je to poměrně oboje. Ještě jednou pěkné poledne. Každopádně satyra, případně recese, to jsou věci, které k životu patří a nikdo z nás, ať je v politické funkci nebo v nějaké funkci, která s tím souvisí, a to může být celebrita z kultury, může to být podnikatel. Takže to v Praze nemáme, že by to skoro tak funguje. Chybí. No vy jste vždycky chvilku za námi, protože my na Moravě tady vždycky vychováme nějakého budoucího vladaře, většinou v minulosti to byl Mark Rabe Moravský. To se stále prezident další. Až ho vychováme, tak ho pošlem do Prahy, aby vás naučil. Máte ještě rok a půl, myslím. My to zvládneme. Dobře, tak nějakého rychlokvašku. Tak vysvětlete mi, co se teda děje s tím krnem. Krno existuje. A je to největší město České republiky. Ano. Od to bylo vždycky, roku. Ale ne. Od minulého roku. Já. Dřív to bývalo jinak, ale minulý rok se to prohlásilo za největší město republiky. A historii Krna asi všichni znají. Je to tím, že ve verbálních prioritách města Brna, což verbální priority jsou věc, co je jenom v Brně, tak jak to bývalo dřív, že tam bylo bezpečí, potom blízkost, rozvoj, nápaditost, otevřenost, tak na magistrátě zjistili, že chybí koncepce. A aby korespondovaly verbální priority s názvem města, protože to je logický, že to musí korespondovat, tak bylo potřeba, aby se Brno přejmenovalo na Krno. A podle mnoha tisíců až deseti tisíců ohlasů je vidět, že se tento rebranding setká s velkým úspěchem a že si tu Krňané tu novou identitu rychle zažili. To vás fakt tak hrozně moc naštvalo, to kdybych já sledoval každou změnu koncepce v Prahy, tak už jsme přejmenovali 26krát. Nás nic nenaštvalo. Jo, tak pardon. Tak můžete mi to okomentovat teda vy dva, co se tady vlastně děje? No, tak já bych chtěla jenom říct, že jsem ráda, že se Brno přejmenovalo na Krno a že to má takový úspěch, protože jsem minule jela vlakem z Opavy a taková 14-letá krásná slečna říkala své kamarádce, slyšela si, že Brno už není Brno, ale Krno, a je to super, no, že se to tak žilo. Mám a není to důkaz toho, že Krno žije teda, když si to tady... Krno žije. Krno žije, dobře. Na úkor Brna teda. A to už je teda v pořádku, jako heslo. V pořádku to určitě. No já mám takové podezření, že město si najelo tady
tohohle člověka, aby spopularizoval vlastně ten slogan a nejsem si úplně jistý, jak to vlastně všechno je, jestli to není velká fikce. A kdo je starosta Krna vlastně? To já nevím. Kde je ta vaše koncepce? To není, to je asi otázka na magistrát spíš. Takže magistrát města Krna, vidíte, jak jste respektovaný. To tak až nefunguje, protože Brno má 29 starostů a jednoho primátora. Je to dáno legislativou. Starostu Krna já ještě neznám a to by měli odpovědět Krňáci teda. Takže bezesporu, ale já pokud mám informace, jenom ze světiny, já nestíhám sledovat ten jejich krásný web, tak jsem ještě nezaznamenal, že by měli volby v Krně. Takže já předpokládám, že k tomu se dopracují brzo. Já snad jenom jednu větu, ono se to málo ví, když jste z Prahy, tak z čeho vlastně to slovo Brno vzniklo. Ono je to pravděpodobně, ono se to neví přesně, ale je to pravděpodobně ze staroslovanského Brně, což je bahno. Takže tady se odehřívá, žije v bahně a vy upozorňujete na něco, co tu, nebo na bahně, co to funguje strašně dlouho, takže nic nového pod slunce. Tak dám příležitost publiku. Chcete se jenom na něco zeptat? Tak to bylo jednoduchý. Tak se podíváme, co se nám objevuje na internetu. Rád bych se zeptal pana bakaláře Onderky, jestli uzuzuje i o magisterském studiu. Díky Honza. Tak to nevím, jestli neuzuzujete. To je strašně jednoduchý, neuzuzuji. Jestli se mě dotyčný ptá, jestli dneska pokračuji ve studiu, abych získal z bakalářského magisterský titul, tak tomu tak není. Tak co vás ještě štve, kromě teda té nefungující koncepce, kterou s váma nikdo nediskutuje? Hop. Třeba v Praze se údajně hodně krabe. V Brně se krade víc, protože je největší město. Jo. To můžeme takhle pokračovat, to bude. Je to začíná jít, koukám. Jo. To stále to poměřování Prahy a Krna může takhle být, u nás je to víc. Jak by teda Krno mělo vypadat za 10-20 let? Bylo by dobré, když by se inspirovalo Adamovem a Modřicemi. Hlavně po urbanistické stránce. Protože jak Adamov teďka usiluje o zápis do UNESCO, tak by mělo město jít tímto směrem. Autor územního plánu nového Jaroslav Dokoupil se tam evidentně inspiruje v Adamově, takže tak, ale k tomu možná víc pan architekt. Tak je pravda, že Adamov je jako unikátní město, kde stojí obrovské panelové domy v těsně kotlině u řeky. A to je výhodný, ne? To si myslím, že výhodný zvlášť jako ochrana proti náletům, protože to vzniklo jako taková schovaná fabrika a sídliště kolem ní. A tak je to možná výhodný pro komáry, ne? Že nemusí lítat daleko. Možná taky. Ale já bych se možná vrátil k tomu sloganu Žít Brno, jako o kterém to všechno je, protože já vlastně nejsem rodilý Brňák, jo. A tím, jak nicméně tady asi 20 let žijí, a tím, jak vznikl tenhle ten slogan, tak mi přijde vlastně dobrý, protože to je, já si to Brno neumím s ničím vlastně identifikovat. A když vznikl slogan Žít Brno, tak mi to přišlo velmi, velmi trefné. Tak to jenom ještě bych možná předal slovo tady vedle, aby, a jestli je to tak, no. Možná jestli k tomu nemá někdo v publiku spíš. Nevím přesně, na co jsem dotazován. Já za to nemůžu, že to Žít Brno je. To... Na identitu Brna. Nebo Krna. Na identitu Brna. Nebo Krna. Já nevím, co je městská identita. Nevím, jestli může město nějakou identitu mít. A nevím, co to znamená, ten slogan. A mělo by se teda o něčem takovém teda vůbec diskutovat, když tomu ani vy nerozumíte? Nebo proč vás teda pak tak vadí, že se o tom nediskutuje, když na tom nemáte jasný názor?
Nám nevadí, že se o tom nediskutuje. Ani, že se o tom diskutuje. Akorát nevíme, co to je. Píšeme o tom dlouho a nevíme, o čem to je. Je to, jako podujeme tím přístup města k ostatním věcem. Dobře. já nevím, co je identita Brna, možná vychovávat talentované lidi pro Prahu by mohl být jeden z důvodů, proč Brno je. Taková přípravka. Je to taková přípravka, taková rozletová dráha. Správně. Pro Prahu. Ale tady taky máte univerzitu přece. Taky máme univerzitu, ale máme tu mnoho univerzit i soukromých, i státních. Máte tady soud. Soukromý státní. Tak to já docela rád polemizuji, já jsem vzděláním právník, takže někdy mám rád, když se pojmy definují. A takové ty debaty jako, jestli je koncepce nebo není, nebo jestli je vize nebo není a tak dál, tak si taky musíme říct, co to je ta koncepce, co to je ta vize. Tady já v podstatě říkám jako přesvědčený liberál, že politika často není o tom, že politikové mají dělat nějaké vize. Politikové jsou tu často od toho, aby ti lidé mohli normálně žít a vytvářeli se podmínky právě proto, aby mohli sami rozvíjet svoje schopnosti. Já, protože jsem na této fakultě teď, tak já vás rovnou odkážu na to, z čeho vlastně já v tom politickém přemýšlení, pokud ho mám samozřejmě, tak je to samozřejmě popr jeho bída historicismu, tam se dozvíte, kde končí vize, zejména ty marxistické a některé jiné levicové. A pak vám doporučuji ještě od něj Otevřenou společnost a i Nepřátelé. A tam se asi dočtete, jakým způsobem se vyvíjela řecká filozofie od toho pojmu chápání toho, co my můžeme vymyslet a co vymyslet nemůžeme. A já se kloním spíš k tomu směru Sokratovu, to znamená vím, že nic nevím. Já tady nepřicházím mudrovat, co všecko vím a kam má všecko jít. A ten druhý směr, který se vyvinul, a teď to cituji z toho Popra, to byl Platón, jeho vláda moudrých, to byly ty vize, ty se potom převtěli do Hegla, z Hegla do Marxe a z Marxe už to potom znáte dál, je pro 20. století. Ještě neměli. Takže já bych v podstatě velice rád jako odkázal, že nějaké vize jsou velmi složité věci, závisí dokonce otázku, jestli je nutné za každou cenu, zdůrazňuji za každou cenu nějakou vizi mít. Ale televizi člověk, máte. Aby člověk tu politiku vůbec mohl dělat a teď o to, že se shodneme v cílech, k čemu ta politika má vést. Tak počkejte, takže teď tady máme vůbec spor, jestli je vize užitečná. No a já ještě jednu věc, ale musím si definovat, co to má být a do čeho všeho z toho našeho života, který žijeme, to má zasahovat. A já si myslím, že to co nejméně. No, okay. To je určitá věc. A poslední věc, kterou jsem chtěl ještě k tomu říci, to se týká, že jo, pan Holand třeba hodně tu nějaké straně zelených a to je ten náš spor, který zaujali Klaus, jo, že my si úplně nemyslíme, že je možné, ne, že neexistuje ekologie a tak dále, ale je velkou otázkou, do jaké míry do toho člověk má a může zasahovat, aby to nevedlo ještě horším důsledkům společenským a tím pádem i ekologickým. Takže neexistuje nejen vize, ale ani ekologie. Ne, neříkám, že neexistuje, ale musíme se shodnout na tom, do čeho všeho ta koncepce a vize má zasahovat, aby se taky dalo normálně žít, protože 20. století bylo plné koncepcí a vizí a stálo to desítky milionů mrtvých. Tak je tady někdo s urbanistickou vizí? Tak obecně měšťanskou, velkoměšťanskou vizí. Já se zareaguju a já mám hádky rád, jo, opravdu, jo. Co ještě nehádáme? I Osvětím se velmi složitě řešila urbanisticky, to myslím zcela vážně, logisticky, urbanisticky, takže i ten urbanismus může být taky složitý. Povídejte, potom dáme slečně nebo mladé paní slovo. City identity, to znamená identifikovat se s městem, v kterém žijí. Bezesporu jinou identifikaci s tím městem budou mít lidé, kteří se v tom městě narodili a kteří něm žijí. A to je otázkou, jestli 20, 40 a nebo celý svůj život. Jiným způsobem se z ní budou identifikovat zhruba 2/3 z těch 82 tisíc vysokoškolských studentů, kteří do Brna přijedou vystudovat. Někteří z nich zůstanou a jiní se zase rozletí po České republice a zaplať pánbůh, že proce 90 po Evropě a po světě.
Identifikace každého z těch občanů má jinou formu. Je to dáno zálibami, je to dáno vzděláním, je to dáno životními podmínkami, tím, kde se narodili a jakým způsobem prožívali třeba i mládí. Ta identifikace může být i z pracovního hlediska. Proto se někteří více identifikují s městem Brnem jako s městem univerzitním. Někteří se identifikují s městem Brnem jako s městem, které má implementováno u sebe největší soudní instituce, to znamená s městem justice. Může se samozřejmě každý z nás identifikovat i se svými zálibami. Někdo se identifikuje se sportem, a to třeba i se sportovním klubem jako samostatnou veličinou, anebo s kulturou jako celkem, anebo se samostatným divadlem. Někdo se identifikuje s městem jako s městem výstavnictví, s městem historie, s městem, které historicky nepoznalo nadvládu jiné země, nebylo dobyto. Může se každý z nás identifikovat s nějakou částí. Můžeme si z toho dělat srandu a rozumím, včera se mě na to novináři ptali, co na to říkám. Já říkám, je to jednoduché. Recese, satyra jsou dvě věci, s kterou se nedá bojovat a člověk ji buď přijme, nebo nepřijme. Buď ho rozlobí, nebo se s ní poučí, nebo si řekne, bacha, tady možná mají v něčem pravdu, zamyslí se nad tím. Ale to jsou myšlenky, které má ten člověk, na kterého ta záležitost míří. Identifikace existuje. I vy, pokud studujete, tak se identifikujete s něčím, kde studujete. Pokud jsme dneska na Masarykově univerzitě, tak se asi identifikujete s Masarykovou univerzitou více než s jinými univerzitami, ale všeobecně se všemi univerzitami, to znamená s vysokoškolským městem, které nějakým způsobem funguje. Toto všechno potom se dává do nějakého balíčku a z toho vyplývají určité priority i města, o toho město má strategii. A v rámci té strategie se prezentuje nejen v tom samotném městě, v České republice, v Evropě, ale do celého světa. A z toho potom volí i náležitosti, které se dotýkají třeba grafických manuálů a podobně. Takové to opakování těch již dneska stereotypních, jako je i srdíčko, i love you, a teďka je tam třeba Paříž, nebo New York, nebo Praha, ty jsou všeobecně známí. A možná to funguje na tričkách, když člověk přijde do toho města, ale připadá to stereotypní, aspoň mě, a připadá to fádní. Z tohoto pohledu město Brno řešilo otázku identifikace, identity města jako takového s tím, aby mohlo fungovat nejen do Brna, do České republiky, ale i do světa. Vy máte dneska narozeniny, přeju vám všechno nejlepší. Děkuji. Kdybychom vám dali... Kdybyste měl zlatou rybku, dostal ode mě... Všimáte, jak to funguje v koalici? Koukám, že se dělíte. No ne, o to, ale napil se dřív, než já, ale narozeniny nemá. Ale máte letos, ne, narozeniny? Ale máte letos narozeniny. Určitě. Tak dostanete rybičku, která vám, jakožto primátorům, může splnit tři přání. Co by to bylo? Nemohlo jich být víc? Ne, jenom tři. Tak v prvé řadě teď jednoznačně jako primátor, aby nedošlo k tomu, že město Brno bude ze svého rozpočtu platit potřeby všech ostatních obcí České republiky. Stalo se. 900 milionů. Další. Druhé přání. To bylo zrovna jednoduchý teda. Aby hrubý domácí produkt v České republice rostl takovým tempem, aby město Brno se dostalo v rámci svých daňových příjmů na úroveň minimálně roku 2007. A nepřišli byste o dotace strukturální náhodou? Ne, nedošli, nebojte se. Na rozdíl od Prahy, my zase ropy. Takže bohatší, ale ne moc. Dotaci zvládáme. Do třetice, aby můj čas primátora měl 48 hodin. V týdnu. Denně. Na týdny fungujete v Praze, v Brně na dny. Tak a teď vy musíte dát tři přání, nebo takhle, popřejte tři
jak se to říká, psání vašemu panu primátorovi. Co by to bylo? Já si ještě rozvíjím jenom drobná oprava pana moderátora, ten zákon o rozpočtovém určení daní ještě není vyhrán pro Brno ani pro Já jsem se hrál na rybku. Jo, pardon. Já už já to pardon, no to bohužel je horší, to bude do vlády ve středu, no příští středu. Místo ministra financí ještě volné není, to je jenom ministerstvo průmyslu a obchodu. Pro Romana Onderku, tři přání pro Romana Onderku. No tak to je těžké teda, kdybych to měl podle definice koaličního partnera, tak bych měl přát to nejhorší. Ale jsme z Brna, tady se lidi mají rádi, jsem slyšel. Já si myslím, že nebudu originální, pevné zdraví. Ale pro Brno. Pevné pro Brno. Pro Brno tři přání. Co byste si psal jako dárek primátorovi? Tři přání. Zdraví je nejpodstatnější. To mě, zdraví je nejpodstatnější. Zdraví, to mě může, nezdravý primátor, zejména duševně, by k tomu Brnu asi moc nepřinesl. Ano. Takže duševní i fyzické zdraví. Okay. Za druhé bych řekl, vytrvalost. V čem? V čem? Úplně ve všem. Víte, práce s lidmi. Když máte 55 zastupitelů, komise, rada a tak dále, na ty nervy dostává nápor. Jo? To znamená jako i tuhle stránku a posledně jako trpělivost. Jo? To je všechno. No, to je krásný. Tak. Chcete, co kdybyste mohla tři přání kouzelné pro Brno, je to naschrnu ještě jednou, lepší distribuce rozpočtová, aby Kalousek dostal, tak to je hodně těžší přání, to jste neřekl, to už je pozdě, to je čtvrtý přání, to ne, říkal jste něco. To z toho vyplývá. Větší příjem na daních. A do třetice 48 hodin denně. 48 hodin denně na řešení. Tak, co by na ty priority? Tak můžu mít jiné. Já bych popřála panu primátorovi ještě tak 11 let funkce, protože je to magické. Potom bych popřála... Vy ho máte fakt rádi, to je krásný, to se stává málo kde. Jak jste řekl, my se tady máme rádi. Potom bych mu popřála teda reakci na monolog o vizi, že přesto, že vize, jak jste řekl, není potřeba v politice, tak já si myslím, že je, takže politik bez vize není moc potřebný. A potom bych, teda to je druhé, a třetí bych popřála asi, aby ta kanalizace se nějak zvládla bez škrtů příspěvkovým organizacím. Kanalizace? My tady máme takový problém s kanalizací. Ale tak. Máte kanalizaci. Zatím dobře. Máme. Tak. No a ještě čtvrté, samozřejmě přání, aby už se nezdražovaly jízdenky. Si přeje babička. Dobře. Já jezdím na kole a tam se nic nezdražilo. Tak na to se dá zareagovat v Brně taky velmi jednoduše, kdyby byly nějaké funkční cyklostezky. Určitě to je taky docela dobrý plán. Náš primátor poučil, že to nejsou cyklostezky, ale cyklopruhy. My máme cyklostezky i cyklopruhy. Jo, tak. Tak prosím, tři přání pro Brno. Tak já budu mít ryze architektonu urbanistické, jedno už tady bylo vysloveno, to jsou ty cyklostezky. Další je přesunuté nádraží v Brně a poslední je tak zhruba 10 vysokých mrakodrapů. Byste chtěl? Jo. Já bych chtěl být i autorem. Asi jo, tak je. Já bych ráda dělala design v těch mrakodrapech. Jo, tak ono je to jednoduché, abych přál, aby si přál jako první přání Zlaté rybce, aby pan primátor tady panoval ještě dalších 111 let. Na druhém místě, aby se ODS a ČSSD podařil konečně sjednotit na komunální úrovni program natolik, aby mohlo dojít k jedinému průniku. To je jenom jedna rybka. Aby mohlo dojít k totálnímu průniku programu a nebylo potřeba, aby ty strany kandidovaly samostatně, protože to jsou vyhozené peníze ve volbách. A osobně věřím, jsem o tom politologicky přesvědčen, že ten okamžik se blíží, když se to tak stane. A
ta třetí věc, to se budu opakovat, je, aby se panu primátorovi podařilo konečně odsunout to nádraží. Nevím, tam nevím, v čem je problém, protože před rokem pan primátor říkal, že v Bruselu leží 8 miliard na stole a stačí si pro ně dojet. Můžeme se možná složit na lístek do toho Bruselu. Za to, co stojí, za těch 8 miliard. Tak já dám teda prostor pro dotaz mezi tím. Tak. Možná, nebo jestli se reagovat rychle? Já jenom technicky. Demokracie fakt není anarchie a pokud soud rozhodne způsobem, kdy zakáže tu cestu do toho Bruselu, tak se můžeme skládat od rána do večera a nepomůže nám to. Takže to je poměrně strašně jednoduché a věřte mi, že mě to mrzí nejvíc. Tak, já... Tak víte co, vy si odpovídejte a vy si můžete všichni a budete mluvit takhle do mě dolíčka. Orientaci, on ten soud ještě nerozhodl, tak. Že se to územní rozhodnutí na nádraží, které za chvilku bude, že se zruší, takže by se to nemělo předvídat. Všichni víme, že bude protizákonné, takže ten soud rozhodne potom, že se to nemůže přesouvat, ale nepředbíhejme. A vám ani, že nádraží blízko centra, nebo o co jde? Ne, že pan primátor říkal, že soud zakázal cestu do Bruselu. Oni teprve asi za rok a půl zakáže, protože ty soudní doby jsou, netrvá to tak rychle. Jo. Tak, já se bojím jít před tu reprobednu, ale... Jo, tak já bych taky panu primátorovi chtěla popřát všechno nejlepší k narozeninám a chtěla jsem se zeptat, jestli jsem to pochopila správně, takže city identity města Brna je přizpůsobená hlavně pro Slováky, protože to vlastně heslo navrhovali Slováci, je úplně gramaticky špatně, česky vůbec nic neznamená a je to zaměnitelný úplně s čímkoliv. Jako... Já už chápu teď tu bílou košilku teda tím pádem. To je vtipný, no. OK. A ještě teda jako, s čím vy se teda nejvíc identifikujete v městě Brně? Ještě jednou, já si myslím, že? Ještě s čím se pan primátor nejvíc identifikuje, když tady vyprávěl všechny ty varianty těch identifikací, tedy? Jo, OK. Já myslím, že ten nápad s jedním mikrofonem Libore je dobrý, protože si tím pádem lidi nemůžou skákat do řeči. Jako primátor se identifikuji se všemi těmi jednotlivými prvky, které jsem tady zmínil a nejsou jediné. Jako Roman Onderka se nejvíce identifikuji s historií města Brna. Co se týče toho jestli jako takového, tak se přiznám, že to je ten klasický systém, bohužel 21. století, kdy veškeré návrhy, hesla, se projevují v tom smyslu, aby co nejvíce byly možné použít i v zahraničí. To znamená, i toto heslo bylo co nejvíce nastaveno tak, aby mělo více možností s ním pracovat a v angličtině, aby mohlo být variabilní. Co se týče těch Slováků, tak ano, výběrové řízení vyhrála slovenská firma, to znamená zahraniční. Co se týče toho, pro koho bylo či nebylo užité, já si myslím, že ta slovenská firma určitě řešila tu otázku ve vztahu právě k České republice a k městu Brnu jako takovému. Já si myslím, ty ostravskýci vykřičníky taky jsou gramaticky správně. Tak, další dotaz, nebo vy jste něco chtěla? A potom teda vy, jo? Já teda, pokud se identifikujete nejvíc z historií, tak by mě zajímalo, proč třeba ještě nestojí socha boje Švédů proti Brnu, která by byla aspoň trošku spjatější s Brnem, než třeba velmi drahá socha na náměstí Svobody, se kterou se teda identifikuje velmi málo lidí. Se Svobodou? Za ty peníze by bylo... celé bojiště možná. Nebylo ani náhodou, protože cenová relace soch a vůbec těch kulturních děl je zhruba na podobné úrovni finanční. I včetně provozních nákladů, kdybych srovnal dvě díla na náměstí Svobody, to znamená kašnu a časostroje, tak je zhruba na stejné úrovni, co se týče provozu, co se týče nákladu. A vždy je to o tom, z čeho je vyrobeno, jestli je z bronzu, nebo z žuly, či napodobení žuly, nebo jestli z něčeho jiného, tak od toho se odvíjí ta cena samotná. Co se týče 30leté války, tak jsou uvažovány dvě sochy, jedna je nejblíže tomu zhotovení, nebo lépe řečeno vyhlášení vůbec soutěže, a to byla socha Martina Středy,
jakožto tehdejšího představitele jezuitu ve městě Brně, kteří k těm svým kápím si vzali ještě i zbraně a šli bránit město Brno na hradby a měla by být u právě kostela jezuitu. O té se uvažuje 3 roky. Co se týče toho návrhu, který byl ať na Moravském náměstí, tak tam chybí jedna socha z toho podnětu, by to měla být odvaha. Celou dobu se tam uvažovalo, což jsem podělil po svých předchůdcích, socha Jošta na koni, s tím, že soutěž, která se odehrávala v tom minulém volebním období, dopadla tak, jak dopadla, to znamená, nevybrala rada z žádných návrhů. V příštím roce budeme vyhlašovat a v případě, že rada vybere, tak se postaví v nějakém časovém horizontu, nedokáže dneska říci, v případě, že se nevybere, tak se bude zvyšovat jiná alternativa. Tam by byla možnost i pro jednoho z dalších právě představitelů z 30. války. Takže tyto úvahy jsou na stole, dokonce jsou písemně zpracovány. Co se týče časostroje, jsem přesvědčen o tom, že s tím se identifikuje těch lidí poměrně hodně, ale nechci se dostat zase do debaty, která byla před volbama u Moravce. Musím říct, že každé město dle mého názoru si zaslouží i ty kontroverzní věci, které na začátku se lidem možná nelíbí, pak se na ně zvyknou a některým se líbí od začátku i do konce a některým se začnou líbit později. Historicky to tak je v různých městech po světě. A pokud mi řeknete, že nemám pravdu, tak já jsem o tom přesvědčen, protože zaplať pánbu po roce 90 už můžeme cestovat i do zahraničí. Já bych teda na to chtěla zareagovat. Já jsem teda jedna z mála, kterým se ta socha líbí, ale mně spíš šlo o to, že ta socha je neuvěřitelně náročná i nákladná na údržbu. A jestli teda máte kontakty pouze na lidi, kteří dělají sochy takto drahé, tak já mám i na levnější sochaře. A když tak bych vám předala kontakt a určitě by to mohly být sochy, které nemají tak náročnou údržbu roční, což tento, jak říkáte, časostroj, což je hodně nadnesené, jak říká. Už to funguje. Tak jo, jenom stručně, potom dáme. Jo. No, hlavně, že máte čas tady. Jo, k té soše my jsme dneska představili, odhalili zcela nekontraverzní sochu, která stála 11 tisíc. Předali jsme ji na radnici města Brna, kde ji převzal tiskový mluvčí Žára. Takže si myslím, že se dá ušetřit hodně a ta socha je umělecky stejně hodnotná. Asi budou na Facebooku, když tak nějaké fotky, jestli se chcete podívat. Dobře. Necháme 2 dotazy z publika. A potom tady máme už reakci, nejdřív tady pán a pak hned. Já jsem se jenom ještě chtěl taky blahou přeji panu primátorovi k narozeninám. Já jsem se jenom chtěl ještě zeptat, když je ten slogan Žít Brno, já se k tomu asi budeme hodně vracet dneska, ještě ten slogan Žít Brno tak nastavený na to zahraničí, to jestli byste třeba nemohl v několika světových jazycích, třeba jak byste ho komunikoval třeba s Francouzem, Španělem, Britem, Eskimákem nebo Rusem. Možná stačí, no já nevím, jazyků do vašeho výběru, mě zajímalo. Dobře, tak rovnou dáme druhý dotaz, když už tam máte ten mikrofon. Chcete ještě někdo něco? Já si počkám, to bude na díl. Ne, radši se zeptejte. Tak já se zeptám, dobré odpoledne, pane primátore, taky vinčuju. Zdravím pana Blažka a Adélu a další přítomné. Já jsem se dneska ráno byl podívat na té stezce, kterou ODS Brno, pan Blažek, k narozeninám pana primátora vybudovali v lese z Jundrova do Bystrce. Je to tam jako moc pěkný. Je to takový vlastně intimní dar, kterým ODS znova vyjadřuje svoje jako příznivé pocity vůči ČSSD brněnské. Tím myslím vlastně tu koalici, to vlastně, jak sdílíte to politické lože spolu, jo. A můj dotaz, vy se stanete, pane Ondarko, brzy pravděpodobně předsedou brněnské ČSSD, pan Blažek už je předsedou brněnské ODS. A mně se děsně líbí ten model, který má Kalousek se starosty, kdy on je vlastně první místopředseda jak té své strany TOP 09, jo,
tak těch starostů, což je zvláštní jako a málem myslím si, že to jako je schizofrenie nebo co to je, ale... Dobře, ale už to nějak zavalte. Dotaz, jo. Vyjadřuje to prostě to sypětí těch stran a myslím si, že v Brně je nejvyšší čas vlastně až po té, co, nebo v případě, že se stanete teda tím předsedou brněnský ČSSD, abyste zároveň byl zvolen i místopředsedou brněnského ODS a Pavel Blažek zase, aby se stal místopředsedou brněnské ČSSD pod váma. A v podstatě mě zajímá, co říkáte tady na ten můj návrh. Já teda bohužel nebudu to moc podpořit, že nejsou člen ani jedné strany, ale třeba vstoupím, uvidíme. A mě by zajímalo, co si na ten nápad říkají tady přítomní, tihleti tři prostě. A jestli by třeba nebylo lepší sfuzovat úplně, aby byla OD, ČSSD, akciová společnost nebo něco takového. Jo, děkuju. Tak. Velká koalice, nekonečné téma, které tady funguje, jenom abych nezapomněl třeba Jet Brno v angličtině, samozřejmě ty názvy, které jsou v různých jazycích, tak jsou prostředky, nebo jsou v rámci manuálu, ale hlavně to bylo opravdu míněno, nebo bylo to řešeno ve stavu k anglickému jazyku a potom teprve k těm ostatním. Co se týče velké koalice a nekonečného téma velké koalice a toho, jak sociální demokracie ODS má podobný komunální program, že by mohli sfuzovat a podobné řeči, tak svědčí o tom, že ti, kdo to takhle vnímají, tak buď se politikou silně zabývají a přesahuje do nich ta politika celorepubliková, která je opravdu postavená už na bázi ideologické, protože tam se už s kolegou Blažkem můžeme hádat o tom, jaké mají být daně, jak má být řešena sociální síť v rámci České republiky, jak mají fungovat důchody, kde se asi určitě nezhodneme. A potom, nebo to jsou lidé, kteří si z toho dělají srandu, anebo do třetice lidé, kteří neumí číst. Protože když si vezmete volební programy politických subjektů, s kterými šli do voleb, ať je to TOP 09, ať je to sociální demokracie, ať je to ODS, KDU ČSL, Strana zelených a dalších, tak tam najdete průsečíky všech těchto stran. A málo kdy se stane, a v Brně si to nepamatuji, ani v těchto volbách, ani v těch minulých, aby zde byl ideologický problém mezi těmito subjekty politickými. Protože jediný problém, který zde byl dlouhodobě a který byl dáván, tak byla o nádraží, o brněnském, to znamená, jestli má být přesunuté nebo stávající poloze. To není ideologie. To je o vnímání architektury, může to být o tom, jaká je dopravní dostupnost, to znamená ta odbornost v rámci dopravy, ale určitě tam není ideologie. Z tohoto pohledu, když si vezmete tyto programy a nebudete se dívat na podtext, které strany ty volební programy napsaly, tak bych chtěl potom vidět, jestli byste byl stavu rozlišit, jestli, když ta jedna strana říká, my chceme napřed postavit stadion, my chceme napřed opravit divadlo, my chceme řešit otázku komunikací, které jsou zde, třeba cyklostezky. Na tom nic ideologického není. Ty lidé si, protože jsme v demokratické společnosti a zaplať pánbu za to, tak si vybírají z politických stran, které dávají své kandidáty do nějakého pořadí 55, v tomto případě zastupitelů města Brna. Takže ty lidé potom kombinují politickou stranu, to znamená sympatie k politické straně jako k celku, celorepublikově, s kombinací s tím, čemu dává prioritu ta daná politická strana a s tím, jaké lidi se líbí na kandidátku. Dobře. A z toho vychází komunální volby. Jestli to vnímáte jinak, anebo se to na FSS učí jinak, nevím. Ale vím jedno, že v komunální politice to takhle funguje. Nejen v České republice, funguje to tímhle způsobem i v jiných státech. Pane primátore, už jsme u té demokracie, jsou tady tři dotazy, které vlastně... Já budu stručný k té velké koalici. Buďte stručnější. Ale budu stručnější. Zatím si přečtěte ty otázky, jo? Jo, já naprosto chápu, že problém velkých koalic může být vnímán různě, ale v Brně vznikla poprvé za posledních 20 let, což je jediné město, kde ještě nebyla. To je neodsuzujme něco, co musí vést, co pak se stalo něco v Ostravě, v Praze a pokračujte dál. Já bych řekl Václav Klaus, tady budu citovat, no nebesa nepadala.
A já prostě, že tu situaci politickou v Brně znám. Ale bylo to na Mále teda. Tak, v Praze, on nemluvil pouze o Praze, on mluvil obecně o městech, jo. Tak prostě tvrdím a budu to dokazovat možná dál celý svůj kvazi politický život, že jiné řešení, které by vydrželo aspoň 3 měsíce, v Brně neexistovalo. Byť chápu, že ta velká, pojďte se na TOP 09 brněnskou, ta je v rozkladu, absolutním rozkladu. Hroutí se na městských částech, a já nechci takhle podrobně a nechci vás s tím otravovat, jo? Ale prostě uvidíme ještě by jenom 3 roky, ale znovu říkám, Brně se okamžitě vytváří prostředí, to je něco strašně špatného, a přitom tady je to poprvé, já sám jsem vlastně 3. období zastupitelstvu a poprvé jsem to udělal. Že jsem přesvědčený, že jiné řešení fakticky nezbývalo, ale nějaké řeči o tom, že se poskládají 3 subjekty, o nich já vím víc než vy, pane Bártíku, teď musím říct si, a že to vydrží, jsem prostě nevěřil, teď vše. Tak mě tady přišly 3 zajímavé dotazy, když už jsme u té demokracie, vlastně to bude rychlovka, lidé reagují na to, jestli náhodou tady nevyužít bezplatných služeb tady Krňanů. Je účinnější, pokud obyvatel Brna se mi žije a aktivně se účastní veřejného života, pokud formulují problémy a spolúčastní se při řešení? Ano, to je odpověď. Dobrý den, nyní recesistický... Jste schopni to využít? Tu energii, která tady je, jak si v té občanské společnosti. Já si myslím, že bezesporu ano. A jak to využíváte? No, tak je to od toho, že jakékoliv iniciativy, které jsou, tak vás donutí o tom daném problému přemýšlet. Je to otázka toho, že potom zadáváte úkol na přepracování nebo posouváte ty projekty. Řešíte otázku toho, že máte možná zajímavé a dobré nápady, i když se v prvopočátku můžou zdát, že to je opravdu jenom samotná recese. Je to o té neustálé komunikaci, i když ta komunikace nemusí probíhat napřímo. Dobrý den, není recesistický web a jeho náplň ukázkou toho, že namísto prázdných vizí za mnoho peněz, asi ti... Tam. Aha, jo, tak říkám, ten s tím začátkem nesouhlasím. Jestli je to otázka, recesistický web je otázkou toho, že buď si chce někdo dělat srandu, nebo se mu nelíbí to, co se v Brně děje, nebo se mu nelíbí ty osoby, které v městě Brně vládnou, anebo to je kombinace všech těch 3 věcí. Je to vždycky v jakémkoliv problému, je to tahle kombinace. A tohle? Město ušetří, obyvatele Brna budou moci sami utvářet město a jeho veřejný život. Sami obyvatele jeho již vytváří, akorát, že ho vytváří formou demokracie. To znamená, že si volí své zástupce jednou za 4 roky a ti za ně tuto záležitost dělají a oni ji dlouhodobě připomínkují. Dobrý den, dotaz na pana Brna, nechtěl by nechat recesistům z webu Žít Brno, aby identitu města propagovali i nadále a bezplatně. Já nemohu tohle učinit, protože jsem to ani nezavedl. To znamená, jestli oni tak budou činit, tak bez toho aniž, aby město Brno se jim do toho nějakým způsobem nebo ani mělo možnost jim do toho zasahovat. Říká se, že střepy přináší štěstí, chtěl by se zeptat, jestli mu střepy nové hvězdání přinesly štěstí na narozeniny. Musím říct, že mě bylo smutno, že se tam něco rozbilo, to znamená, že spadla vitrina a rozbila se. Každopádně doufám, že ty střepy přinesou štěstí nové, mimochodem jedné z nejmodernějších hvězdáren v Evropě, včetně Prahy. Hvězdné nebe nad Brnem a mravní zákon v nás, a? Já bych jenom chtěla zareagovat na ten na web Žít Brno, který si myslím, že nejde v první řadě o recesi, ale že jde o konstruktivní kritiku, která je vedená formou recese, což je samozřejmě jako vždycky nejpřitažlivější pro spoustu lidí a tady tímto způsobem se snaží na něco poukázat, předpokládám. Kdyby to byla konstruktivní kritika, tak nedostanu 80 e-mailů, které jsou iniciovány z vašeho webu a jsou poměrně silně vulgarizovány. Já ty weby si přečtu, pak je vymažu, není to žádný problém, ale pokud někdo používá slova výkalu, tak asi to není úplně tak konstruktivní. Takže se nemáte rádi. Já to vůbec nechápu. Já na webu Žít dnes Brno vůbec nefiguruji, já jsem pouze faninka toho vtipného webu, který poukazuje na problémy, které v Brně máme a... A kdo je tady teda zástupce? Tady je, prosím, ten fešní mladík. Tak jste recese nebo jste konstruktivní kritika?
my jsme objektivní zpravodajství a u toho se to nedá, nedá udělat, protože my ty problémy prostě popisujeme tak, jak nám denně chodí do redakční pošty a znáte to všichni z médií, že je to prostě problém, denně vám přijde toho moc a nemáte na to čas, tak z toho nějak uplácáte nějaký článek a je to, já bych se ještě, když mám tu možnost, rád vrátil k tomu anglickému překladu toho Žít Brno, jestli by, protože vidím tam na vrchu, že tam sedí pár lidí, co přijeli z Anglie sem a pan primátor vystudoval v angličtině titul na VUT, jestli by nemohl pár anglickými větami zhrnout jak ten slogan, tak to poselství, které to Žít Brno přináší. Nebudeme se tady zkoušet. Máme další dotazy, ne, abyste chtěl, ale... Já na to klidně zareaguji, protože váš web má jednu velkou nevýhodu, že používáte informace, které nejsou pravdivé, například, že jsem vystudoval v angličtině nebo Obsidian a podobné nesmysly. A to, když se mě zeptáte, tak vám je potom převedu na pravou míru. Tak, máme posledních pár minut, takže a ještě se někdo hlásil, tady si vzpomínám. Ne? Jo. Nikdo už nechcete? Prosím. Dobrý den. Pane primátore, já vám také přeji hodně zdraví a využívám této příležitosti, abych se vás zeptala, protože jinak nemám možnost nějak s vámi navázat kontakt. Mě by zajímalo, když máte tak rád historii, jak se díváte na to, že v podstatě tím, že těmi restrikcemi finančními Muzeum města Brna vlastně ruší činnost městské galerie, která je to jedno z oddělení Muzea města Brna a tím, že propouští kurátora na 20. a 21. století, ta sbírka městské galerie má 30 tisíc asi sbírkových předmětů, z toho vlastně 2/3 jsou, je to sbírka moderního umění. Jsou to 100 milionové položky, které tohle muzeum jaksi spravuje. A tak se vás chci zeptat, jaký máte na to názor a jestli si myslíte, že je to jaksi správné. Na začátek samozřejmě každý z nás i ve svém rozpočtu, který má doma, a nebo ve své peněžence, tak může užít tolik peněz, kolik má k dispozici. Jiná cesta prostě není a tak se musí chovat i město. Ta krize, o které jsem mluvil, tak to není jenom o těch Kalouskových 900 milionů, který nám chce ukrást, ale je to taky o 900 milionech, o které již Brno přichází od roku 2008, kdy krize započala. Z rozpočtového určení daní je každý rok prostě nemáme v rozpočtu. Co se týče toho šetření, tak to musí dojít a Brno nemůže do budoucna projídat v úvozovkách peníze, to znamená ty peníze, které jdou na provoz a musí řešit dvě náležitosti. Zasanovat ten provoz na jedné straně a na druhé straně investovat do budoucnosti. Co se týče příspěvkových organizací, některé zvládnou 20%, některé zvládnou 10%, některé zvládnou 5%. Co se týče Muzea města Brna, jsem přesvědčen o tom, že by mohli zvládnout tu hranici 15-20% a ředitel dostal pokyn, aby se tou problematikou zabýval. Co se týče samotných výstav a sbírek, tak konkrétně výstava moderní umění je jedinečná a tam dávám za pravdu, že v případě, že bude ukončena, takže se těžko bude zase dávat zpátky. Mimochodem na to téma už jsem dvakrát jednal s panem ředitelem, se určitě tu problematikou ještě budeme jednou zabývat a budeme hledat ještě jedno řešení. Mimochodem dneska jsem o 8:30 ráno měl další jednání ohledně rozpočtu, protože ve středu ho budeme schvalovat v Radě města Brna, jakožto návrh, který následně půjde do zastupitelstva z těch divadel, které se dotýkaly ty největší restrikce jako provázek, lépe řečeno CET, mimochodem 33 milionů město dává do CETu ročně, Národní divadlo 210 milionů bez odpisů,
Městské divadlo, dvě scény, tam je ta částka někde kolem 150 milionů, tak tam jsme rozhodli dneska v koaličním jednání, že bude sníženo o 5%, ale s tím, že to bude na dobu 8 let, to znamená těch 20 a 20% na ty dva roky, na ty přechodné dva roky, které to Brno musí vydržet, tak je rozložíme do delší doby právě, aby k těm největším restrikcím, které by poškodily tyto instituce, nedocházelo. Tak. Já tím pádem děkuji, my jsme vyčerpali čas a já vám ještě teda jednu poslední, nebo chvíle se tak každý budete mít jednu větu a bude to, ale jenom jednu větu. U mě to bude strašně jednoduché, já bych chtěl poděkovat všem za přání k narozeninám. Děkuji. Krásný. A přeji pěkný den, nejenom dnešní. No, host nezdržuje, takže naschledanou. Já už taky nic nemám. Já mám trošku nejasno, jestli žiju v Brnu nebo v Krnu teda. Já bych si přál, abyste četli zpravodajský portál Žít Brno, protože se tam dozvíte objektivní informace o tomto městě. Tak jo, já moc děkuju a z Prahy vám do Krna nebo do Brna přeju všechno nejlepší. Všechno nejlepší. Děkuju. Díky. Děkuju.